Vítám ve studiu CNN Prima News Patrika Kincla. Ahoj Patriku. Ahoj Ondro. Ten důvod, proč jsme se tu sešli, jasný. V sobotu 11. Tady tedy vlastně spíše v neděli 12. listopadu budou moci diváci sledovat UFC 295 v New Yorku. V hlavní roli Jiří Procházka. Upozorním, že sledovat to mohou diváci na O2 TV Premier Sport. A my si něco k tomu zápasu řekneme. A použijeme k tomu tuto elektronickou tušku. Když bys ty měl sám odpovědět, jak velký turnaj to je, jak důležitý velký zápas? Obecně celý turnaj byl plánován, si myslím, podle UFCčka jako největší event tohoto z toho roku. Byl tam původně i John Jones, než se zranil, takže obrovská událost v New Yorku, v Madison Square Garden, Mekka boxu, bojových sportů. Takže z toho globálního hlediska obrovský event. Pro Jirku rozhodně důležitý zápas, pro český MMA taky. Takže samý plusy. S jedním z těch, co s Jirkou spárovali během té jeho přípravy teď, já vím, že nemůžeš prozradit nic jak jsi šokujícího, ale přece jenom, jak na tebe působil, jak na to podle tebe je, tak dojmy nějaké, které říct můžeš. Hlavní dojem je na mě zapůsobil ten, že Jirka na tu polotěžkou váhu mně přijde lehkej. Mm-hmm. To znamená, je pohyblivější, je rychlostně na tom dobře, ale pokud tam půjde do nějakých silových věcí, tak mi přijde, že tam může ztrácet. Já vím, že to je jeho pohled na věc, že chce schazovat jakoby co nejmíň, ale oproti těm velkým klukům, Blachovič, vlastně i Pereira je tím známý, tak si myslím, že kilově tam může ztrácet 5 až 8 kilo klidně. Jako první si pustíme záznam zápasu Alex Pereira versus Jan Blachovič. Pro mě tenhle ten zápas je pořád soubojem stylů, byť jde o postojáře, ale každý zápasí maličko jinak a oba ten svůj dovedli úplně na mistrovskou úroveň. Tady hned v úvodu je zajímavý to, jak oba borci začínají. My začínáme Pereirou, ale potom se můžeme přenést i Kirkoj. Pereira má radši takovýhle klidnější začátky. Otevírá si ten zápas v klidu. Blachovič tady vlastně na nic nečekal. Okamžitě se pokouší Pereiru házet. A byť jde o 100% postojáře, tak je vidět, že už ty zkušenosti nabral a dokáže se velice efektivně bránit proti strhům. Můžeme se podívat dál na druhý kolo, kde už bude z toho postoje maličko víc vidět. Podíváme se tedy na druhé kolo Alexe Pereiry s Janem Blachovičem. Tam už z toho v postoji uvidíme o něco víc a zase Pereira v klidu, vycukává pomalu, boduje, hodně mu tam hraje ta přední a hlavně jeho signifikantní low kicky nebo calf kicky. Jenom na mě stále působí Pereira, že bude ten typ, co vlastně neútočí jako první, nebo je ten vyčkávací. Má svůj postoj, má ten, ale není ten agresivní, kdo do toho vlítne, nebo? On je postupně, nabírá vlastně na ty síle, na něm je hrozně vidět, že si potřebuje toho soupeře nejdřív načíst. Když vidíme vždycky ty kola, kde on začíná, tak má ruce tady nahoře, má je vysoko, aby každý útok byl schopný blokovat. Ale postupem času, když už nabírá to sebevědomí, má toho soupeře načtenýho, tak je vidět, že ty ruce mu jdou kousek níž. Pro toho protivníka je to těžký zase vidět, jeho údery jdou pomaličko jiný trajektorii. A jeho signifikantní přední hák můžeme vidět právě teďkon. Hodně to kombinuje přední hák, zadní dlouhá. Dobrou práci tady udělal i Blachovič, který je na něj skvěle připravený a snaží se ty jeho háky kontrolovat, aby se k němu Pereira nijak nedostal. Tady dobrý moment, kdy už si Pereira vlastně věřil v tom postoji, zvyšoval ten tlak a dovolil tak Blachovičovi se potopit pod něj a hodit ho. Pořád.
na té zemi je skvělý, že jako čistý stand-upér nezmatkuje. Co má Pereira taky skvělý, je ten killer instinct, kdy vlastně tady po minutě na zemi se postaví, je schopný se potom zbavit toho klinče, roztrhne ten klinč, dobře nechá někam propadnout a okamžitě jde do tlaku. Zase začíná svým calf kickem, hned to zkombinuje s high kickem. Má pestrou škálu těch úderů, hodně spolíhá na dlouhý jab, ten přední hák a dlouhou zadní. Ano. Teď to bylo tady krásně vidět, kdy vlastně uvidí tu příležitost, hned tam pošle ten hák a zkracuje tu vzdálenost. Jemu ve finále nesedí úplně střední vzdálenost, je skvělej buď na dlouho, na ty dlouhé ruce, protože ty ruce má neuvěřitelně dlouhý, ale pak mu sedí i krátká vzdálenost. Tady je moment, kterým je Pereira opravdu silný, ale zároveň i otevřený, což jsme viděli u zápase s Adesanyou, kdy si ho Adesanya natáhl. V momentě totiž, kdy Pereira už cítí, že je blízko ukončení, věří si, má vlastně ty ruce tady níž, tak se dostává do tlaku, s který umí skvěle pracovat a trefovat. A být ty potopení zvedáky, tady vyvíjí ten tlak, je schopný z toho povolovat. A to by mohla být i vlastně cesta. Podle Adesany natáhnout to na sebe, ukázat, že je vlastně Jirka v nějakých problémech a pak se vytáhnout s nějakým tvrdým úderem. A nyní se posuneme o rok a pět měsíců téměř zpátky, kdy tedy zápasil Jiří Procházka s Gloverem Teixeirou. Jak už jsem říkal na začátku, velký rozdíl je v tom, jak oba borci, myslím Jirku Procházku a Alexe Pereiru, jak začínají. Pereira je víc v klidu, za to u Jirky můžeme vidět, že se snaží vytvořit pohyb, hodně zmatku, odvrátit vlastně pozornost od jeho útoku a rozhejbat si svého soupeře, v tomhle případě Glovera Teixeiru. Jirka velice chytře proti Gloveroy Zemařoy zvolil svoji taktiku tím, že změnil svůj guard. Najednou si vlastně ze své obyčejně zadní nohy udělal přední. No vlastně, ano, úplně. A to je o něco, to je horší pro přesně pro načasování těch hodů z trhů. Najednou Glover, jeho silnou stránkou je single leg, ale najednou to má na druhou stranu. A jestli s něčím takovým nepočítal, tak to opravdu se může potom projevit v tom timování, v odhadu vzdálenosti. A neustále Jirka ty gardy prohazuje. To znamená, že Glover, když se zaměří třeba v tenhle moment, když by se tady vlastně zaměřil na tu přední nohu, tak v momentu, kdy to Jirka ucítí, mu prohodí gard a musí zase začít od začátku. U Jirky se mi hrozně líbí jeho výpady těch útoků. Myslím si, že to uvidíme zrovna v tenhle ten moment, kdy bude používat tady tu svoji zadní ruku. Můžeme si všimnout, že ty ruce jsou opravdu nízko od brady. Klasika tak. U Jirky. Ale oni ty údery potom jedou úplně po jiný dráze, než zápasníci jsou zvyklí vidět. Uvidíme to teďkon. Tohle je jeden z takových signifikantních Jirkových pohybů, kdy vlastně on si to může dovolit. On taky má dlouhý rozsah paží, takže z relativně bezpečné vzdálenosti najednou udělá delší krok, tady si našlápne a tady vlastně ze spoda ta ruka vyletí nahoru. Když potom trefí v plné rychlosti, ideálně do protipohybu, tak může být po zápase. Tady bylo vidět, že si to Jirka čistě jenom měřil, kde co potřebuje. A pořád zaměstnává Gloura, pořád ho zaměstnává, šáhá mu na ruce. Jak se říká, že to první kolo je vždycky takové to pro načtení soupeře. Vidíme to vlastně ve všem boxu, nebo tak, že to první kolo je takové, že se oťuká, zjišťují, co ten druhý. Číst si Jirku, já si poměrně těším. To rozhodně. Ten to tam vždycky vypustí. Právě případ Pereira. Ten je na začátku, má ty ruce vejš, čte si toho soupeře, hledá si
tu jeho taktiku, ten jeho game plan a potom, když už je dává níž, tak je vidět, že už ho má přečtenýho, že si věří, jde do toho. Díváme se teď na druhé kolo, co je tam zajímavé? Zase, jak vstupují do toho zápasu. Jirka neustále prohazuje gardy, tady se mu to maličko vymstilo, dostal eye poke, ale co je na tomhle tom dobrý vidět, že byť je vidět, že mu to v tom oku vadí, tak chce okamžitě pokračovat. Hned říká, jsem OK, jdeme do toho. Je vidět, že chytnul ten bojový nádech a nechce se z toho nechat vyhodit. Zase na chvíli má Jirka svůj guard, než ho prohodí ruce, klasický níž, glover. Chce být v bezpečí, drží si ten vyšší guard, vyšší dvoják. A zas v momentě, kdy vlastně glover se zaměřoval předtím na tu nohu, tak to Jirka okamžitě prohodil ten guard. Nenechává se přečíst, nenechává se načíst. Hodně se mi líbí vlastně tyhle ty předklony, kde Jirka by měl mít těžiště tady, ale předklání se sem. Zase může těžit z rozsahu svých rukou, kdy do něj glover může vjet. Jirka se jenom zakloní, ale zakloní se do toho, aby byl v rovině a najednou si tady veme oproti té bradě 20, 30, třeba 40 cm, kde, když se tam glover propadne, tak z toho Jirka může těžit kontroma. Nabízí mu tu hlavu, aby donutil Glowera zaútočit. Ten se nenechá ale vyprovokovat. To si naopak myslím, že bude ten Pereirův případ, že když mu tam Jirka bude nabízet nějaký úder, tak Pereira potom s tom půjde. Skvělý moment, dost často jsem to potkával v gymech, co tady Jirka dělá, že schovává ten týp za, a tady chybělo 5, maximálně 10 cm od toho, aby bylo po zápase. Ale to, co tomu předcházelo, bylo už vlastně tady, jak se vybere tomu útoku, odchází od něj pryč, nekouká se a najednou z ničeho nic to tam vyhodí. Další věc, co má Jirka s Pereirou dost společného, toho ducha válečního, že v momentě, kdy se dostanou z nějakého delšího tahání na té zemi, tak okamžitě jdou oba dva do tlaku. Okamžitě tady zase. Jirko, když sedí tato vzdálenost, umí to tam natrefovat, hledá si ty místa a zase ty údery, jak jdou tady vlastně od pasu, tak jsou hůř čitelný, hůř viditelný, vlastně může to být jako zvedák, může ten úder jít tady jako přímka nebo po oblouku jako hák. Mluvil jsem o podobnostech mezi Jirkou a Pereirou a to vidíme tady. Tady Jirka cítí, že je blízko ukončení, že to trefuje a jde potom. Jde potom, ale přesně tady v tenhle ten moment udělá tu chybu a Pereira tady ho jenom škrtnul, ale v tomhle tom výskoku toho kolena trefuje tenhle ten hák. Jirka sice podklous, ale to znamená, že ten úder nečekal, neviděl. Myslím si, že si trošku ten úder vzal víc, než kdyby Jirka byl stabilní a viděl ho. Tady už mohla přijít nějaká krize po tomhle tom úderu, protože je dobře trefenej. A zase, je to přední hák, který má Pereira silnej, hodně na něj spolíhá, přední hák za to hází zadní. Tohle si Jirka bude muset rozhodně pohlídat, nesmí dělat tyhle ty chyby, nesmí otvírat přesně proti té zadní a proti tomu háku svojí bradu. V tomhle zápase bylo naprosto všechno. Krátký kombinace v postoji, dlouhý kombinace v postoji, tvrdý údery na obou stranách, dobrá obrana, dobrý hody, nasazování technik na zemi, obrana proti těm technikám na zemi a nakonec ukončení na škrcení. Takže opravdu ten zápas tam měl úplně všechno. Jsme už v pátém kole, poskočili jsme. Tak povídej, co tam vidíme. Samozřejmě, náročný zápas, to znamená únava pokročila a povinujeme se Jirkovým chybám. Tady je to i způsobený tím, jak má níž ruce, je náchylný na tu dlouhou zadní, která je zkrácená. Takže vlastně to nedoháž, teď je to tady. A tady z toho pak vychází i ten hlavní krizový moment, ano, znova zadní a tady už to Glover sází.
tady udělal velkou chybu, že se rozhodl jít po škrcení místo toho, aby to dokončil v postoji přes údery pro nás a pro Jirku jedině dobře, protože víme, co nakonec se odehrálo. Ale jak jsi mi říkal, promiň, že do toho skáču už předtím, tohle by Perry rada udělal. Přesně tak, ale myslím si, že to ví moc dobře Jirka, že zas, pokud měl tam nějaké zranění, ale bude na tenhle scénáře připravený. Sám jsem na jednu stranu zvědavej, jak nastoupí, jestli zase budou ruce dole, nebo tentokrát už se pohlídá maličko vejš. Obě varianty mají své pro i proti. Mm-hmm. A co má Jirka jako opravdu velkou výhodu, tak je ten jeho morál. Že byť vlastně byl ve velkých problémech před chvilkou, postavili se a okamžitě zase vytváří tlak. Ale zase jsme viděli, jak přišla ta zadní s tou únavou. Je to tam pro ty zadní údery, který má Pereira silný, umí je trefovat, tak ta cesta je tady otevřená. Zase přední hák, který má potom Pereira taky silný, znova zadní. Zase Glover jde do toho, na něm taky pracuje únava, to znamená vrací se do toho, co mu je tak nějak jako nejbližší, v čem si je jistý a vrestý, ale kvůli tomu vlastně ve finále potom prohrává ten zápas. Jenom zmíním, jestli to řeknu špatně, ale myslím, že ne, 34 let ti je? Teď? 34. On má ty číslovky, nebo v tu dobu udělal úplně obráceně, 43, co na to říkáš? Jako na ten věk masakrytěl, protože ten zápas, já nevím, spoustě lidem se to nemusí jevit, ale fyzicky to je neuvěřitelně náročný. To je vlastně vidět i potom na tom finiši, tam ho Jirka, toho Glowera, zlomil. Mm. Myslím si, že i sám Jirka bojuje s takovým jako, že tak já vlastně nechci vyhrát. Na chvíli to tam je vidět, že to tam jako na chvíli bude vzdává, ale pak chytne tu jiskru a okamžitě se vrací do toho zápasu. To se mi na tom jako nejvíc líbí, ten morál, kdy vlastně mu je na chvíli ta výhra jedno, že to ani ten titul nechce a pak je vidět naopak ten drive, že ne, já jsem tady proto, abych vyhrál. No, je to, i zpětně to, jak jsi říkal, vidět, je zážitek. Rozhodně a těším se teď na víkend a věřím, že Jirka uspěje, když si pohlídá svoje hlavní chyby, takže bude schopen toho Pereiru psychicky zlomit, unavit a vyhrát. Když se o tom tak bavíme, vidíme tam toho Glovera, který mu dal zabrat. Teď bude Glover naproti, bude v roli trenéra. Co tohle je pro Jirku? Jo, myslím si, že to je hodně, hodně nepříjemný. Něco jiného je koukat tady na tabletu, na televizi, na čísci toho soupeře, jde to skvěle taky, ale když tam má někdo ještě ten vzájemný zápas, ještě takhle dlouhej, opravdu si na něj šáhnul, cítil, kudy by to šlo líp, tak si myslím, že to je velký jako problém. Myslím si, že druhý zápas mezi Jirkou a Gloverem by probíhal maličko jinak. Glover by si pár věcí svých pohlídal, ale pár zase naopak víc prodal. Třeba to, jak tam trefil tu zadní, myslím si, že by se do té zadní víc opřel a když by tam byly takováhle jako kousek ukončení, že by zůstával v postoji, neskoušel to tahat za každou cenu na zem a přicházet o ty pozice. To je pro dnešek vše, já ti moc děkuju. Budeme v kontaktu, budeme se tě ptát na názor, až to bude probíhat a všechno se dít. Já děkuju, že jsem mohl být součástí a teď jenom PPčka, vítězství!